Vevnitř to vypadá jako v modulu Apollo 13, ale počítač je tady mnohem výkonnější. Tenhle stroj však nekrouží po orbitu, nýbrž kolem mantinelu a jmenuje se Rolba. O ledovou plochu se v ostravské aréně stará mezi muži i jediná žena. Bohumila Lapčíková obsluhuje Rolbu již 20 let a svou premiéru na světovém šampionátu absolvovala tady v Ostravě již v roce 2004. Změnily se Rolby, to se změnilo, hodně se to změnilo, že? Protože jsou mnohem větší, mají více vody, mají větší zásobník na sníh, jo. Je to, dneska už je to všechno automatika, že se všechno už jenom naťuká do počítače, takže to se změnilo určitě strašně hodně. Kvalitu ledu nemají na starosti jen rolbaři. Do hry vstupuje mnoho faktorů, jako je počet diváků a s tím související teplota či vlhkost vzduchu. Souhra rolbařů s obsluhou vzduchotechniky a klimatizace a také se strojníky mající na starosti chlazení je pro kvalitní led klíčová. Musíte odhadnout strojníka, jak dobře chladí. V prvé řadě. Samozřejmě vždycky musíme se strojníkama, že? Oni nám říkají, kolik chladí, my si voláme, kolik chladí. Takže podle toho musíme, už jezdíte dlouho, tak už víte, jestli můžete dát půlku vody nebo tři čtvrtě vody, ale to záleží taky na tom strojníkovi, že? Máme dobré strojníky, chladí suprově. Ideálními podmínkami pro hokejový led jsou vlhkost vzduchu pod 50%, teplota v hale kolem 15 stupňů a led 7,5 až 8 stupňů pod nulou. Jinak je tomu ale třeba u krasobruslení. V knížkách se píše, že by měl mít minus 2 stupně, což je ale strašně málo, jo? Ale musí být, dělá se pro krasu měkčí led než pro hokej. Rolba dokáže sezbírat až 1500 litrů sněhu a stejně velký zásobník má i na speciálně upravenou vodu. Je to vlastně taková osmotická voda, jak je destilovaná voda vlastně do aut, tak něco podobného by to mělo být tady, přes ty filtry a přes to zařízení vlastně tady, co máme ve sklepě. Jsou tady tři druhy filtru, 20 mikronů, 5 mikronů, 1 mikron, je tam filtrační vložka z aktivního uhlí, to se mění, ty filtry se mění, ty dvacítky každý den, jinak se to mění tak co 3 dny, dvacítky, dvacítky a jedničky a pětky a aktivní uhlí se mění po 50 kubikách vody. Aby byl led jako zrcadlo, je třeba dodržet přesný postup a k každé činnosti je rolba vybavena speciálním zařízením. Tady jsou takové dírky, spousta dírek, kde vlastně ta voda vytéká, přes tady tu hadru se to pouští, jo, na ten led. Jo, ale to je ta finální část, co ta rolba umí, jo. Pod tím vlastně je ten nůž, tam vlastně nevidíme, a ten sběrač, ta fréza. Tady ovládání vlastně toho ořezáváku, kterým řežeme kolem mantinelu. Zase, jo, přidávání, že jde níž, že ořežu si více toho sněhu, jo, více toho ledu. Na ligu jezdíme s jednou rolbou a stíháme to za těch 8,5 minuty, 9 minut a teďka ve dvojko, když jedeme pomaleji, tak to stíháme za 6 minut. Na druhé směně jsou další dva rolbaři, kteří vlastně taky zabezpečují ořezání kolem mantinelu, jo, protože tam různé ty nerovnosti, jo, ten led, ať se trošku zvrásní, nebo jak bych to řekl, trošku do kříže se jezdí, nejen pořád dokola, jo, takže se jezdí napříč různě, jo, a do kříže a osmičky a takové. Jo. Osekat se to musí kolem těch okopových hlížd, jo, protože pořád ta rolba, ten stroj neudělá úplně všechno, jo, takže tady zbývá i nějaká ruční práce vlastně potom.